Takže zdravím příznivce kytary. Takže dneska bych se chtěl zabývat sólovou kytarou. Co je sólová kytara, co nám říká a jak se ji učit. Jinak se učíme doprovodnou kytaru a jinak sólový nástroj, jako je kytara. Kytara má ten problém, že máme 6 strun. Jinak většinou sólový nástroje, jako jsou housle, viola, violoncello, kontrabas a tak dále, mají pouze 4 struny, samozřejmě banjo. A kytara je rozšířená o 2 basové struny, Ačko a Ečko. Tím videem bych chtěl směřovat ke kytaristům, kteří se chtějí naučit lidově česky řečeno solovat na kytaru, a jak tu kytaru uchopit a jak ji vnímat. Chtěl bych předeslat, že se spoustu začínajících kytaristů učí licky, znamená nějaký figury. Učit se licky, neučit se licky, je to sporný? Není to sporný? Z mýho pohledu to je hrozně špatný začátek. Učit se licky, někde z internetu vám tam někdo předvede pár licků a vy se naučíte, ale na druhou stranu vy nechápete, z čeho ten lik vychází, z který stupnice, z který bluesový stupnice nebo z kterého arpeggia. Ten lik vám nic neříká, říká vám jenom harmonicky nebo melodicky vám něco říká, ale nic víc. Proto já tvrdím, že ten akord je ten základ, který je postavený na 2 tercích. Jo, já si to tady synchronizuju, aby jsem vám mohl tady předvádět. Máme tady C-dur akord. Máme toniku, C-čko, tercii, kvintu. Každý major akord, to je akord s velkou tercí, když teda u nás se říká durovej, a pak máme molovej akord a ten je se sníženou tercí, ten je s malou. Takhle C-mi, nebo taky C-mol, C-mol máme stupnici. A solák by se měl v první řadě naučit skladbu, tonovou skladbu každého daného akordu. Nebo aspoň ten tvar. To znamená, máme majorový tvar a minorový tvar, jo? Kdy snižujeme tu tercii. Proč to říkám? Většinou kluci, co se učí vlastně solovat nebo si složí nějakou písničku začínající kapela, hledají nějaký solo a neví teda, jak se na tom hmatníku orientovat nebo jak tam to solo pojmout. Hledá to tam po nějakým jednotlivým tónu, což je teda špatně. Takhle se nikam nedostane. To je jako kdyby jsme chtěli autem někam dojet a zkoušeli různé silnice, tak tudy cesta nevede, jedu hodinu, vrátím se do výchozího bodu a zase jdu jiným směrem. A úplně nejjednodušší je vzít si mapu, že jo, a řídit se podle nějakého schématu. A to schéma nám nabízí samostatný akord. Říct, že ten akord sám o sobě má svoji přirozenou melodii. Harmonie je, když ten akord zahrajeme všechny struny naraz, jo? A proč teda se neučit ty licky? Neučit se je proto, protože za prvý nevíte, z čeho ten lick vycházel, do jakého kontextu vlastně zapadá
že zrovna byl použit v tuté skladbě, vám moc nepomáhá. Protože vy, když se ho naučíte, tak horko těžko budete pasovat do nějaké jiné skladby. Jo. Tudíž učit se liky, neučit se liky. Já vám chci ukázat, že především je dobrý se učit vlastně ten základní, tyhle ty základní dva tvary akordů, a to je ten s velkou tercí a s malou tercí. Na tom si postavíte vlastní liky. Nebo z toho akordu to vlastně vychází. Jo? Když si vezmeme ze šest strun, když začneme z tercie nebo z kvinty, jo? Dal jsem schválně C-dur akord, protože je docela vysoko a i ten C-dur docela lahodně uším zní. Máme kvintu, jo? Také máme C arpeggio. Nebo tady přes tři. Když to vezmeme z tercie, tercie je taková zpěvná. Tam slyšíte melodii. Jo, vytvoříte na to spoustu melodií. Nemusíte se učit. Jo. Jakož teda mám už rozjetou jednu sexi, to jsou arpeggia při šest strun, talenta sexe, kterou znovu otvírám, je pro ty, který se s kytarou tak nějak jako solák seznamuje. A chtěl bych tady ty budoucí soláky nasměrovat, jak tu kytaru uchopit, jak ji vnímat. Jo, vždycky já to říkám v každém videu, nehledejte v tom žádný sci-fi, nějaký fantasmagor. Solo je postavený vždycky na akordu. Nebo na nějaký z těch tercí. Jo. Úplně nejjednodušší je, když harmonizujeme stupnici, to jsou daný tóny na té stupnici, jako je C dur. Teď mi připusme si, že mezi těma tóny neexistuje žádný půltón. Máme prostě danou tvrdou stupnici, která obsahuje jenom C, D, E, F, G, A, H, C a jiný tóny tam prostě neexistují. Jo? A když my harmonizujeme tu stupnici, vytváříme akordy, tak vždycky na ten daný tón, když chytnu, mám C, takže mám C major, teď půjdu do toho Dčka, tak nesmím vybrat žádný jiný tón než naší daný primární stupnici, a to je C dur. Jo. Takže furt tam budeme hrát jenom ty tóny z té C durové stupnice. Tak se harmonizují tóny. Quint akord je složený ze tří základních tónů, a to jsou prima, tercie a kvinta. Když stavíme další akord o jeden tón výš, tak zase stavíme primu, terci, kvintu. Jo? Takže máme D, D, F a A. A máme dmy. Zase půjdeme vejš. Nemůžeme kytat kvartu, ale terci, protože stavíme kvint akord. To znamená prima, tercie, kvinta, jo? Prima, D, tercie, F a kvinta A, jo? A
hraju to arpeggio, ten akord přes dvě struny. Zase půjdu o tón výš, to bude H. Zase máme malou terci, takže to bude E mi, nebude to E major s velkou tercí. E mi zase. Máme F, máme tady velkou, Ačko, G, A mi, G s tercí a tak dále. Takhle se harmonizují akordy. A teď nám tam třeba půjde. C major, dmy a émy. Říkám, není třeba se ty liky učit, protože nám to zase vyjde z toho akordu. Jo? Už jsem tam prostě zahrál solíčko podle těch akordů, jo. Nehrál jsem tam nic jiného, než jenom ty akordy. A ty akordy vlastně nám dávají tu melodii, jo. Nebudu to hrát z primy, to znamená z Cčka, ale z tercie, což je zpěvnější. A přidám si tam vždycky nějaký tón z té stupnice, abych vyplnil tu melodii, jo. Teď půjde. A teď půjde E mi. Tak jednoduše se to dá stavět to solo. Máme tady i přes dvě struny, je to arpeggio. Tak máme C. To je C major, arpeggio. Máme C major arpeggio a jasně uvidíte, že máme melodický solo. Můžeme si to i vytáhnout. Většinou v těch bluzech se hraje. Jdeme do F7, jo? Vrátím se zpátky do toho původního akordu, do toho C. Ale hrál jsem pořád arpeggio C jenom s vytaženými tóny. Jo. Takže hraju. Jo, klasický bluesový lick. A vůbec jsem se ho neučil a prostě ho tam zahraju, protože vytahuju, tím, že vytahuju ty tóny,
Tím vlastně ten akord dostává jiný charakter, když ho hrajeme tón po tónu. Jo. Teď jsem to samý zahrál, ale s vytaženými tóny. Jo. Už to dává úplně jiný charakter. Že v tom akordu my nalezneme spoustu variací, jak ho melodicky stavět. Jo. Můžeme hrát i přes 6 strun, různý takový. Jo, taky krásný melodický výjezd. Takže říkám, není třeba ty liky se učit, protože nevíte, z čeho ten lik vychází. Jo. On může vycházet z arpeggia na půl a na půl nějaký průchozí bluesový stupnice, jako třeba tady. Jo, hrál jsem C majoru bluesovou a ještě do sedmičky, jo, do sedmičkového akordu. Hraju vlastně arpeggio C7 s pomocí bluesové stupnice. Jo. A vy se ten lik budete učit a já jsem se vůbec neučil. Prostě to vychází z toho akordu. Teď hraju F7, jo. Takže půjdeme. Zahrál jsem tam i chromatiku. Prostě to vychází z toho akordu a ty liky vlastně vám ten akord sám nabízí. Jo. A když to zahrajete z toho akordu, tak ten lik nebo tu figuru vlastně chápete, proč ji tam takhle hrajete a máte to i přímo v tom akordu. Když se to někde zběsile učit, někde na YouTube je vidět spoustu videí, kde vám tam ukazují, že vás za 5 minut naučí hrát na kytaru a ukazují vám tam nesmyslný liky, které v podstatě ani nedávají smysl. Kdybyste to chtěli zahrát do nějakého podkladu nebo nějakého bluesu, tak se tam s tím ani nechytíte, ale prostě takhle se to učí a nevím, proč ty kluci to takhle předvádí nebo učí. Jestli se takhle učili, učili se špatně taky. Protože pokud vy se budete učit sola a kopírovat liky, nikdy z vás dobrý solista nebude, protože solista musí umět improvizovat. A improvizace je od toho si to solo okamžitě postavit. A jak ho okamžitě postavíte? Postavíte ho jedině na nějakým daným pevným základě, na té mapě, jak se tam říkal. Když někam jdete, buď teda tu cestu musíte znát, anebo si vzít na pomoc mapu. A to samé je na té kytaře. Pokud ještě neumím tu cestu zvolit na té kytaře, tak si musím tu mapu vzít. To znamená, musím se něco naučit nebo něco zvědět o té teorii nebo skladbě těch akordů a jak se vytváří melodie. Jo. Ale bezhlavě se učit něco, co vám nedává smysl. Protože vy nevidíte ten základ pod tím, který se pod tím skrývá, ten vám uniká, tak vy jenom vidíte ten konečný výsledek. Jo.
Jakože něco to koupit, něco jdete koupit a vy už kupujete hotový výrobek a vy nevidíte, co se za tím skrývá. To samé je v tom liku. Vy nevidíte, co se za tím likem skrývá. Z čeho vychází. Třeba se ho můžete naučit, ale nebudete chápat vlastně, proč je takhle zahraný, nebo co všechno se tam v tom prstokladu skrývá. Jo. Nebo proč se to tam takhle hraje. Jo. Tohle to bylo arpeggio sedmičkový, ještě s bluesovou stupnicí. Jo. Zase jsem se ho neučil. Prostě to vychází z toho akordu a z té bluesové stupnice. Jo. A když si tam zahraju obyčejný C7, což plný C7 máme, tak ho můžeme hrát i jako arpeggio, samozřejmě. Pak si jenom vytahujeme ty tóny, aby jsme tomu dodali trošku takovej zvláštnější charakter, jo. Furt hraju C7, jo. Takže tohle to takhle na úvod nový sekce, jak budu provázet tady ty začínající kytaristy, začínající teda solový kytaristy, protože doprovodňák nemá do toho se to učit maximálně pár figur, jo. Třeba takhle, že bude hrát doprovod. Takhle si tam přidává někde jenom nějaký tón, jo, a tím on si vystačí, jo, ale ten solák, pokud tam potom musí nějak zaexcelovat a trošku okořenit tu hudbu, tak musí něco o tom vědět. Takže tady ten první díl je o tom, že jsem proti tomu, aby vůbec začínající kytaristi, který to myslí vážně, se učili liky. Učte se poctivě akordy. Nesnažte se je ze začátku hrát přes 6 strun. Učte se je tak, jak mají být, abyste pochopili strukturu toho akordu a jak na ten akord navazovat stupnice. Jo. Pak se pustit, anebo si tu kytaru rozdělit po 3 strunách. Kde si ty arpeggio rozložíte, jo? To C, jo? To mám přes 2 struny. Teď hraju C major arpeggio s glizem, jo? A to je pro mě, myslím, důležitější se takhle učit, než se učit nějaký, to řeknu jinak, přiblblý liky, jo? Který vám nic neříkají. Jo, takže asi takhle. Přes 3 struny. Jo, takhle přes 3 struny. A stačí se naučit přes 2 struny, ty arpeggia. Jo, bohatě stačí a pak se posouvat dá přes ty 3 struny.
vidíte, že když potom jenom zahrajete někde v obyčejný arpeggio přes dvě struny, jako já to docela někdy dost praktikuju, tak je to docela účinný solo. Jo. Můžete ho různě prostřídat. S vytahováním tónu. Jo, a dolů už jsem sjel bluesovou. Jo. Nepřemýšlím nad tím, já to improvizuju. Že tu kytaru mám už trošku v ruce, ale takhle byste se měli učit. Jo. To je prostě jediná možná cesta, jak tu kytaru nějak zvládnout. Jo. Takže to asi tak k tomu dnešnímu dílu, tomu úvodnímu dílu pro ty začínající kytaristy. Mám tady sice otevřenou sekci už pro ty pokročilejší, můžete se na to podívat, ale tohle to opravdu je pro ty začínající, kteří už opravdu tak nějak aspoň ty akordy zvládají po celém tom hmatníku a hledají se v tom solu. Jo. To znamená, hledají, jak tam hrát a co tam hrát. A spíš asi zabředli do těch liků a nějakých těch stupnic. Jo. Stupnice je dobrý se naučit, jo, základní, durový, molový, ty bluesový a pak se učit navazovat na ty arpeggia, ale podle mě v první řadě jsou stupnice a vlastně ty rozložené akordy, jo, protože ty se používají na všech a ve všech nástrojích. Jo, takže solo vždycky vychází z tercie nebo z toho quintakordu. Jo, takže opatrujte. A někdy příště se ještě povíme další o tom, proč se neučit liky. Tak se opatrujte a ať vám to jde.